Sama autorka příběhu J.K. Rowlingová potvrdila, že si dost lámala hlavu s tím, jak vymyslet rozřazování studentů do kolejí. Původně jí napadlo využít nějaký kouzelný stroj. To jí ale do magického světa příliš nezapadalo. Později chtěla nechat vybírat samotné zakladatele školy. Godrika Nebelvíra, Salazara z Miozela, Helgu z Mrzimoru a Helenu z Havraspáru. Respektive si studenti měli volit jejich sochy z davu před sebou. Nakonec si ale vzpomněla na tradiční losování pomocí lístečků v klobouku, které ji přivedlo na nápad využít tuto poměrně běžnou pokrývku hlavy jako způsob rozřazení prvňáčků. Jde tak o obyčejný předmět, který se však běžně objevuje i ve světě čar a kouzel a ještě k tomu je spojený i s běžnými kouzelnými triky. Vždyť samotného Harryho při prvním pohledu na moudrý klobouk napadlo, jestli jejich úkolem nebude z něj vytáhnout králíka. Doufám, že tento úvod vás dostatečně zaujal, abyste si vyslechli i všechny další informace dnešní Potrovy hodinky, která se bude týkat moudrého klobouku a jeho zařazování studentů do kolejí. Jak už jsem říkal, moudrý klobouk na první pohled rozhodně nepůsobí jako nějaký extrémně zajímavý předmět. Je to prostě starý, špičatý kouzelnický klobouk, který je za ta léta existence i velmi odřený a špinavý. A vlastně ani po tom, co se dozvíme jeho účel, nám možná pořád bude připadat, že je to prostě jednoduchý předmět, kterých mohou existovat stovky nebo tisíce. Tak tomu ale skutečně není. Začněme tím, že jde o jeden z nejstarších dochovaných předmětů vůbec, alespoň co se týče bradavic. Klobouk měl patřit Godriku Nebelvírovi, nakonec ale postupně skončil v rukou všech zakladatelů, aby mu mohli vnuknout své ideály. Každý ze zakladatelů měl totiž jinou představu o svých žácích a nepodařilo se jim shodnout na nějakých univerzálních kritériích pro přijetí. Podle dohody právě tento klobouk měl každého studenta zhodnotit a určit mu kolej, která se nejvíce hodí k jeho vlastnostem. Zní to poměrně jednoduše, ovšem to, jak moudrý klobouk funguje, je z velké části jedinečné a zůstává záhadou, jak přesně jej zakladatelé dokázali takto očarovat. Klobouk sám o svém vzniku referuje v některých písních, které si připravuje na začátek školního roku. Na sesmulení textu má vlastně celý ten rok, jelikož klobouk běžně leží uschovaný v ředitelně až do dalšího zařazování. Na ukázku tady mám text, který si přichystal, když byl Harry ve čtvrtém ročníku. Za času, kdy mne ušili, už je to tisíc let, žili tu čtyři mágové, jež doposud zná svět. Udatný Godrik Nebelvír, jenž cestou svou vždy šel, a z temných blat a močálů schytralý zmiozel. Pak z Havraspáru Rowena, zrozená v lůně hor, a krásná Helga z údolí, kde stojí Mrzimor. Spojil je sen a smělý plán, a v bradavicích v touze vychovat svoje nástupce zřídili školu kouzel. Každý z těch čtyř tam ovšem měl svou vlastní kolej čárů, neb u těch, jež si vyvolil, si jiných cenil darů. Nebelvír nejvíc ze všeho vždy hledal statečnost a v Havraspáru chytrost zas bývala první ctnost. V Mrzimoru víc vážilo, jak se kdo práce zhostí, a mocichtivý Zmiozel si cenil ctižádosti. Pokavat byli naživu, každý si vedl svou, ale co pak, až jedenkrát už tady nebudou. Zas vyřešil to Nebelvír, tak padla volba na mě a nadali mě moudrostí, abych vybíral za ně. Naraz si mě až po uši, abych tvou duši spatřil. Já, jenž se nikdy nemýlím, ti řeknu, kam teď patříš. Je docela zajímavé, že zpěv před zařazováním sám Harry mnohokrát nevyslechl. Pochopitelně se s kloboukem seznámil svůj první večer v bradavicích. V druhém ročníku však obřad nestihl kvůli nehodě létajícího auta a vrby mlátičky. Ve třetím ročníku si ho předvolala profesorka McGonagallová, aby s ním probrala nešťastné setkání s mozkomorem ve vlaku. V šestém ročníku leželo po Malfoyových kletbách na podlaze spěšného vlaku a další rok už do bradavice nastoupil. Všeho všudy tak Harry viděl pouhé tři zařazování studentů, což je během let bradavicích určitě neobvyklé. Po písni moudrého klobouku už dojde na jeho hlavní úděl, a to rozřazování. A právě tady se ukazuje jeho nejvýjimečnější vlastnost – nitrospit. Právě on umožňuje moudrému klobouku nahlédnout do hlavy nově příchozích studentů, tedy samozřejmě poté, co si ho nasadí na hlavu.
ať vzpomínám, jak vzpomínám, nevybavuji si jiný kouzelný předmět, co by tuto náročnou schopnost ovládal. Dala by se velmi nepřesně označit jako čtení myšlenek, do nichž může moudrý klobouk zasáhnout a k tomu, kdo si jej nasadil, promluvit. Tato schopnost navíc není limitována pouze na první školní den. Když se Harry ve druhém díle na chvíli ocitl sám v Brumbálově pracovně, zkusil si klobouk nasadit, aby se zeptal na své zařazení do Nebelvíru, o kterém pochyboval. Klobouk navíc dvakrát splnil i jinou úlohu a ani jednou to pána zla příliš nepotěšilo. Když si ho Harry nasadil v zoufalství v tajemné komnatě, kam jej přinesl Fox, a v duchu žádal o pomoc, z klobouku vypadl Nebelvírův meč, kterým posléze Harry právě zabil Baziliška. Stejně tak v něm tuto zbraň objevil i Neville na konci bitvy o Bradavice. Ten ho využil ke zničení posledního Vitálu. Je tedy jasné, že moudrý klobouk nesl navíc odkaz svého původního majitele, Godrika Nebelvíra. Jehož studentům mohl v případě nebezpečí takto pomoci. Toto využití ale asi nebude úplně běžné, a tak se ještě na chvíli vraťme k tomu obvyklému účelu, tedy zařazování. Popravdě si klobouk na hlavě prvňáci moc neužijí. Obvykle totiž téměř okamžitě po tom, co jim spadne velký klobouk přes oči, uslyší, do které koleje se ten večer přidají. Ne vždy to ale jde takto jednoduše. Čas od času to trvá i několik minut. Moudrý klobouk těžko nese, pokud se ukáže, že se ve svém rozhodnutí mýlil. Neděje se to sice často, ovšem informace o tom, že student z Myozelu se chová nejobětavěji ze všech, chytač Nebelvíru se bojí potlouků, mrzimorští prefekti lenoší nebo studentky Havraspáru propadají u zkoušek, jsou pro něj něco, co nemůže vystát, a zatvrzele odmítá, že by se ve své volbě mýlil. S trablemi rozřazovacího nástroje souvisí ještě jeden zajímavý pojem, a to zapeklitec. Tady tento překlad jsem našel na jedné stránce, kterou najdete ve zdroji v popisku. Původní anglický termín je headstall. Tímto termínem se označuje student, kterého moudrý klobouk musel zařazovat déle než 5 minut. Takových studentů je ovšem minimum. Znám známých případů, by nejblíže tomuto označení byl určitě Neville Longbottom. Klobouku trvalo opravdu dlouho, než o něm doopravdy rozhodl. Podle dostupných informací je to údajně i proto, že Neville ze strachu ze zkažení pověsti koleje požádal, aby ho zařadili raději do Mrzimoru. Klobouk ho však nakonec přesvědčil a tak skončil v Nebelvíru. Otázkou jistě je, zda by takovým zapeklicem neměla být i Hermiona Grangerová. Její zařazování však podle dostupných informací v knize netrvalo nějak dlouho. Přestože podle zdroje v popisku mělo trvat celé 4 minuty. No já myslím, že podle toho, jak je tato pasáž popsána v prvním díle, o tom silně pochybuji, paní Rowlingová. Kdyby tomu tak ale skutečně bylo, mám svoji teorii, proč do Havraspáru Hermiona nebyla zařazena. Ona sama si přála dostat se do Nebelvíru. Jak sama řekla, myslím, že Havraspár by snad ušel. Což asi úplně neznačí, že by si tu kolej vybrala. Navíc ji na rozdíl od většiny studentů z mudlovských rodin nepostihl jakýsi strach a respekt z nového světa, ale okamžitě do něj pronikla díky svému studiu učebnic, zvídavosti a dalších pozoruhodných vlastností této mladé dámy. Neměla tak žádné obavy při zařazování a naprosto hrdině nakráčela ke stoličce s kloboukem, který tak cítil její odvahu, tak typickou pro kolej, do které se navíc toužila dostat. To, že se nezmýlil, se ostatně určitě potvrdilo mnohokrát během následujících let. U dalšího, teď už oficiálního zapeklice, se však dost možná ve svém rozhodnutí spletl. Peter Pettigrew rovněž strávil na stoličce opravdu dlouhou dobu a nakonec se dostal do Nebelvíru. Odvahu či jakoukoliv další vlastnost studentu této koleje však příliš neprokazoval. Jeho život naopak byl řízen spíše strachem. Poslední, o kom víme, že zamotal moudrému klobouku hlavu, pokud to teda jde, byla profesorka, no tehdy prostě Minerva McGonagallová. Ta pochopitelně mohla díky svému nadání a vědomostem skončit i v Havraspáru. Její členství v koleji Selvem ve znaku bylo ale jistě oprávněné. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsme se bavili o moudrém klobouku a zařazování studentů, líbilo, a pokud ano, tak budu velmi rád, když ho ohodnotíte lajkem, a samozřejmě pokud vás baví svět čar a kouzel a chcete takováto podobná videa sledovat i nadále, tak můžete dát i odběr u tohoto kanálu a nezapomenout na zvoneček, aby vám vždycky přišlo upozornění, když nějaké další podobné video vydám. Můžete mi samozřejmě navrhnout nějaká další témata dole v komentářích, já se velmi rád nechám inspirovat a třeba se něco, co vás napadlo, objeví. Kanál můžete i přímo podpořit přes tlačítko připojit se a ti, co tak učinili, se právě teď mohou vidět na obrazovce. Ještě jednou děkuji za podporu. We'll be right back.